Rozhodla jsem se přijmout výzvu, nahrát a poslat do světa porodní a ženské písně, které oslavují tu neuvěřitelnou proměnu ženy v matku se vším, co to obnáší. Písně porodní báby. Ty písně už ve mně dřímají pěknou řádku let a teď přišel jejich čas. Mám to štěstí, že do toho se mnou šly ženy blízké mé duši, se zpěvnými hlasy a s velkým srdcem a přidalo se k nám několik skvělých muzikantů. A tak vzniklo volné seskupení Ženy Medicína. Buďte v tom s námi, aby se písně porodní báby mohly narodit v celé své kráse a přinést poselství lásky, důvěry a ženské sounáležitosti. Podpořte prosím vydání písní porodní báby na donio.cz. Věříme, že přinesou radost i vám. Děkujeme.